Nasu. I Čechy přinutil k bdění nový telefon firmy Apple iPhone 5. V noci na něj stály dlouhé fronty, aleckdy bez úspěchu. Přestože je přístroj v tuzemsku dražší než v sousedních zemích, některé obchody ho vyprodali během desítek minut. Horký čaj a skládací židle. Kdo chce nový iPhone, musí počítat s tím, že ho telefon bude stát nejen peníze, ale taky skoro celý den ve frontě. Fraňo Boroš před zavřenými dveřmi čeká už 10 hodin. Tady kolegové, můžu říct kamarádi, po té době už mi tady poskytli taky posezení, takže v pohodě. Právě je 11 hodin a 17 minut. Tady na Václavském náměstí před prodejnou čeká několik stovek lidí. To, že tady ty lidi stojí ve frontě, určitě není náhoda, je to prostě image Apple. Ještě dřív než přístroj se ale do Česka dostaly zprávy o tom, že nový chytrý telefon není zas tak chytrý. Například, kdo se jim nechá navigovat na Hradčany, skončí místo před Pražským hradem u spartakiádního stadionu. Fanoušky Apple to ale neodradilo. Nemůžu se dočkat, až rozbalím. Nakousnuté jablko ale zhořkne těm, kdo se podívají na ceníky v okolních zemích. Třeba v sousedním Německu operátoři nabízí dotovaný telefon se srovnatelnou dvouletou smlouvou čtyřikrát levněji. Ceny na českém trhu jsou jistě o něco vyšší než zahraničí, nicméně dotace nového iPhoneu je nadstandardní v porovnání s běžnými telefony. Pro nás je zásadní, abychom nabídli zákazníkům iPhone za cenu výhodnější než naše konkurence. Blíží se jedna hodina po půlnoci. Tady na Národní třídě stále čekají před prodejnou desítky lidí. Už teď je jasné, že se na všechny rozhodně nedostane. My to moc líto, omluváme se, ale žádný podpultovky nevedeme, je to úplně férový, ale jich fakt málo. V Německu se zákazníci o nový telefon poprali a musela vyjíždět sanitka. Pere se ale i samotný Apple. Naopak o zákazníky a patenty se přetahuje se světovou jedničkou, korejským Samsungem. I na jeho přístroje se v Česku stojí fronty. Jan Černý, Česká televize. I o prodlouženém víkendu sledujeme metan.